září 2023 se zde objevil motorový vůz Vajban. Posun s parní lokomotivou na nádraží Bad Doberan. Osobní vlak z příbřeží parních lokomotiv odjíždí do Kunungsbornu. Parního vlaku ulicem města Bad Doberan. Také v ulicích jezdí i auta. Pohled z vláčku do ulic města Bad Doberan. Křižování parního vláčku s motorákem. Jízda historickým motorákem, pohled přes záda strojvedoucího. Die Kreuzung reinfahren, da kann ich schon mal hier.
Tankování nafty do motoráčku v depu Bad Doberan. Motoráček má dva motory, pro každý směr jízdy jeden, museli se natankovat oba. Doplňování uhlí do parní lokomotivy. Doplňování vody do parní lokomotivy. Zpáteční jízda motoráčku ulicemi města Bad Doberan. Na motoráček ulicí Bad Doberan. Motorák přijíždí do nádraží Bad Doberan. Odjezd motoráčku z nádraží Bad Doberan. Motorový pracovní vlak s dvoucestním vozidlem na vagónku vyjíždí po střídu a trať do levelu. Závěrečný odjezd parního vlaku nádraží za Doberan v oblasti Páry.